Ahoj a vítejte na Kanárech. Krásný písečný pláže, obří skály a barevné domečky, to všechno jsou Kanáry. Ale vy jste na tohle video určitě klikli, abyste se koukli na nějaký tipy na výlety. Tak si pojďme nějaký dát. Dneska máme perfektní podmínky na to, abychom navštívili horskou oblast. Tady máme 3 místa, které chceme vidět. Na 2 se podíváme přímo a jednou vidíme nepřímo. To první je takový horský okýnko vytvořený z kamení a vyrážíme na něj hned teď. Jmenuje se takhle. To druhé a třetí místo, které jsme chtěli navštívit, tak v podstatě vidíme na jednom místě. Druhé místo je tato nejvyšší hora Gran Canaria, jmenuje se Pico de las Nieves. A třetí místo vidíte hned za mnou, to je ten kámen, jmenuje se Roque Moblo. Ještě vám o tomhle místě řeknu 2 zajímavosti. Ta první je, že je to tak vysoko, že jste nad mrakama, máte pocit, že jste v letadle. A za dobrý viditelnosti, tamhle za mnou můžete vidět, že vidíte i na Tenerife. Druhá zajímavost je, že tady přímo na tom nejvyšším místě se nachází vojenská základna, takže je tady dost omezená možnost pohybu. A teď už z hor zpátky k pobřeží. Na cestě zpět k hotelu máme v mapě jeden zajímavý přírodní div, o který se musíme ve videu podělit. Je to tenhle sopečný kráter s názvem El Bufadero, který vznikl u břehu a který se přes podzemní tunely stále dookola zaplavuje. Je to zajímavá podívaná nejen pro nás, ale i pro spoustu červených krabů, kteří zde zápasí o potravu. Tahle vodní show vás dokáže zabavit na několik desítek minut. Za další dávkou skvělých míst se tentokrát vydáme na severozápadní část ostrova. První zastávka nás zavede zpět v čase do 15. století. Nacházíme se na místě zvaném Cenobio de Valerón, které funguje jako archeologické naleziště. Jde o komplexní systém více než 350 jeskyní, dutin a sýpek, vyhloubených do hory Montaña del Galero. Tyto jeskyně byly dříve uzavřeny dveřmi a ukrývaly nejčastěji zemědělské plodiny, ale také modly a sošky, obrazy nebo keramiku. Vstupné na toto krásné místo vás bude stát 3 € a najdete zde i parkovací místo pro zhruba 5 až 10 aut. Další místo se nachází přímo na cípu ostrova a je to celkem logické. Je to tento maják, který nese název Faro de Punta Sardina. Při naší návštěvě nám nepřálo štěstí, protože maják byl v rekonstrukci a nedalo se dostat dovnitř. Fouká také silný vítr, takže nebylo možné vzlétnout s dronem a kvůli mrakům byla minimální viditelnost. Ale za dobrých podmínek odsud uvidíte sousední ostrov Tenerife. A teď už bych se jel někam vykoupat. K tomu koupání vede takováhle krásná romantická cesta. Jak vidíte, dneska docela dost fouká, takže uvidíme, jestli se budeme koupat, ale je vidět, že dole je spousta lidí, takže teoreticky asi jo. Tak pojďme na to.
Autem už jsme toho najezdili docela dost, takže tentokrát podnikneme výlety blíže k hotelu. Nedaleko našeho hotelu se nachází město Maspalomas, které má rozhodně co nabídnout, a začneme na písečných dunách. Já jsem nikdy na dunách ještě nebyl, takže rozhodně pro mě nový a neobvyklý zážitek, čeho jsme se báli, takže nebude kde zaparkovat. Jak vidíte za mnou, to město je obří, stejně jako ty duny, takže parkovací místo, kdekoliv, kde najdete, zaparkujte. Nejlepší na návštěvu těchto dun je rozhodně dopoledne, protože sluníčko ještě tak nerozehřívá ten písek, takže z toho nepálej nohy. Každopádně, co určitě budete chtít potom, tak navštívit ty pláže, které jsou v Maspalomas 2. Jedna se jmenuje takhle a druhá takhle. Pláže jsou si dost podobné a společné mají to, že jsou obklopené dunami, můžete si za poplatek půjčit plážové lehátko a najdete tu kiosky s občerstvením a zázemí jako sprchy, převlíkárny a toalety. Hned kousek od těch dun najdete tenhle Maspalomaský maják. Jeho betonová část má 56 metrů a to světlo je umístěné ve výšce 60 metrů. Tím pádem je to druhý největší maják tady na Kanárských ostrovech. A nakonec ještě 2 tipy na skvělé restaurace v Maspalomas. První se jmenuje Tipsy Hammock a je blízko pláže Playa del Ingles. Nabízí skvělé drinky a nejlepší burger, který jsme na Kanárských ostrovech měli. Druhá se jmenuje Time, je blízko majáku a je italská, takže ideální, pokud máte rádi výborné těstoviny. Na jihu ostrova je vedle Maspalomas spoustu dalších letovisek, která jsou navštěvovaná především díky písčitým plážím. Pojďme se na 3 z nich podívat. První po cestě od letiště je San Agustín. Jde o menší, klidnější městečko s pár hotely a čistou písčitou pláží. Výhodou je, že v blízkosti pláže není žádný přístav, takže nabízí nerušený klid. Pláž hlídají plavčíci a lehátka jsou tu k zapůjčení za poplatek. Nevýhodou je, že město je klidné až moc a není zde moc restaurací. Pokud se zde plánujete ubytovat, hledejte hotel s plnou penzí. Druhé město se jmenuje Puerto Rico a je o něco větší. Pláže jsou tady 2 a jsou si dost podobné. Najdete zde vodní funpark, půjčovny šlapadel, množství barů a restaurací a u jedné z pláží je přístav. Na pláži jsou samozřejmě placená lehátka, ale i zázemí jako toalety a převlíkárny. Díky uměle vytvořeným zátokám je moře klidné a téměř bez vln. Třetí město je na samotném konci dálnice a jmenuje se Puerto de Mogán. Je to přístavní město, které nás zaujalo svou architekturou, protože domy u přístavu měly speciální barevné lemování a místo působilo velmi romanticky. Je zde větší výběr restaurací, nicméně s téměř identickou nabídkou jídel. Pláž je umístěna v uměle vytvořené zátoce a výhodou tak je, že zde nejsou vlny. Množství restaurací a barů na promenádě ale znamená, že zde velmi těžko najdete klidné místo. Pláž je zároveň docela malá a velmi rychle se zaplní lidma. Tip na 2 restaurace vám dáme i v San Agustín. První restaurace má krásnou střešní terasu, jmenuje se Lupis Pizzeria, ale pochutnali jsme si i na burgeru a drincích. Druhá restaurace s názvem Park Café Bistro je výjimečná osobním přístupem majitelů, rodinnými pokrmy a nezapomenutelnou sangrií. Konec poflakování. Vstávat a jdeme za dalším dobrodružstvím. Navštívíme údolí Guayadeque, které je známé jako naleziště přírodních jeskyní. V těch si obyvatelé ostrova vybudovali příbytky, spíže nebo chlévy. Na samotném konci silnice jsou jeskyně využité například na stylové ubytování, restauraci nebo malý obchod se suvenýry. Pokud jste vyznavači tour, najdete zde i řadu turistických tras.
Zážitkem je ale už jen jízda autem, která se klikatí 10 km dlouhým údolím s dechberoucími pohledy do okolí. A rozhodně nesmíme vynechat kaňon Barranco de las Vacas, který je hned nedaleko. K tomuto fascinujícímu místu vede sice krátká, ale docela náročná turistická cesta. Celé místo je rozhodně super a můžeme ho doporučit všema 10, ale má to jedno omezení, pokud vás třeba bolí noha nebo koleno, tak pozor, protože musíte přelézt tyhle svodidla. Cesta sem je nebezpečná, vyhýbáte se autům a celá tahle štreka dolů do toho tunelu vás čeká. Takže zvažte, jestli to zvládnete. A ještě jedno zajímavé místo, taky v horách. Jmenuje se Degollada de las Iguas a primárně je to astronomická vyhlídka. Slouží ale výborně i přes den, jsou odtud krásné panoramatické výhledy do údolí Fataga. Najdete zde informační cedule, dostatek parkovacích míst a hvězdnou mapu. My jsme zde bohužel za tmy nebyli, ale pokud vy ano, podělte se o svou zkušenost v komentářích, pomůžete tak ostatním. To nejzajímavější jsme si nechali samozřejmě nakonec. Gran Canaria má ve vnitrozemí spoustu krásných menších měst, která rozhodně doporučujeme navštívit. Atmosféra těchto měst je o dost jiná než v letoviskách plných hotelů a barů. A při přejezdu mezi nimi uvidíte zajímavé scenérie a přírodní krásy, které vytvořilo místní podnebí a čas. Pojďme se tedy vydat na road trip po ostrově, poznat místní kulturu, architekturu a skryté poklady. První na trase je městečko Agüimes. Nachází se ve východní části ostrova a jedinečné tím, že je jedním z nejdéle osídlených měst Gran Canaria. K návštěvě vybízí starobylé uličky, kostel svatého Sebastiána a muzeum. Při procházce po městě potkáte spoustu bronzových soch. Pak je zde město Arucas. To je o poznání větší a najdete ho na severu ostrova. Město má historické jádro a nejvyhledávanější památkou města je chrám San Juan Bautista. Uličkami města můžete dojít například k městskému parku, botanické zahradě nebo místní výrobně rumu. A útulné kavárny v úzkých uličkách vybízí k tomu dát si na chvíli pauzu a odpočinout si před další cestou. Dalším severně položeným městem je malinké město Firgas, které většina turistů navštěvuje kvůli této barevné vodní kaskádě a mapám Kanárských ostrovů, které jsou umístěné do úzké a příkré uličky nedaleko místního kostela. Zároveň je z tohoto města pěkný výhled. A ještě nás čeká jedno menší město s názvem Terror. Město se může pochlubit bohatým církevním dědictvím zahrnující baziliku, kláštery a domy šlechtických rodin. Terror je známý tradicí cukrářského umění. Doporučujeme ho navštívit v neděli, kdy se na hlavním náměstí před bazilikou pořádají trhy s nabídkou místních produktů a řemeslných výrobků. Největší město ostrova jsme si nechali na závěr videa. Tím je Las Palmas, které je největším městem souostroví Kanárských ostrovů a zároveň jedním z hlavních měst. Město najdete na severovýchodní špičce ostrova. Jedná se o rozlehlé město s perfektní občanskou vybaveností a dopravou. Najdete zde 2 městské pláže, historické jádro centra, nákupní uličky, spoustu barů a restaurací a taky obrovský přístav, protože Las Palmas je přístavním městem. My jsme si okolí přístavu vybrali k parkování a měli jsme proto hned 2 důvody. Nedaleko přístavu se nachází autobusový terminál a pak je tu jeden z našich cílů, akvárium Poema del Mar. V akváriu začneme. Vstupné je 27 €, což teda není málo, ale slibuju vám, že toho nebudete litovat.
Najdete zde přes 550 druhů zvířat, a to mořské savce a ryby obývající všechny oceány světa, ale taky ptáky, plazy a obojživelníky. Překvapí vás možná i další číslo, tedy 2000. Takový je počet exemplářů zakomponovaných rostlin, které pocházejí ze všech koutů světa. V celém areálu je přes 9 milionů litrů vody a pyšní se i světovým rekordem, a to ve velikosti okna jedné z expozic. To je 7 metrů vysoké a 36 metrů dlouhé, tedy o ploše více než 250 metrů čtverečních. Potřebujete ještě další důvody, proč to tady navštívit? A teď z podmořského dna zpátky na pevnou půdu pod nohama. Jdeme prozkoumat město. Průvodci nám radili, že v ulicích Las Palmas je téměř nereálné zaparkovat, proto jsme si pro pohyb po městě vybrali autobusy a chůzy. Autobusy kříží celé město. Jízdné se platí u řidiče a k vyhledání vhodného spoje perfektně sloužily Google mapy. Naším cílem byly historické čtvrti Vegeta a Triana a místní památky, jako například tato katedrála svaté Anny. Ta pochází ze 16. století a je největším kostelem na Gran Canarii. Nedalekými památkami jsou například tato krásná fontána s názvem Fontána Ducha Svatého, nebo tato budova soudu, před kterou najdete další z místních nápisů. Popravdě další tipy ve městě pro vás nemám. My jsme si užívali poznávání místních parků a bloudili malebnými uličkami až k pláži Playa de las Canteras, kde jsme měli tip na mexickou kantýnu. Jmenuje se La Bikina Cantina a můžu ji s klidem doporučit, protože jsme si fakt pochutnali a posloužila nám k perfektnímu pozdnímu obědu. A odsud už to bylo procházkou kousek k parkovišti. A zase celý den dovolené za námi a video se bohužel chýlí ke konci. Jeden z nejčastějších dotazů, který dostávám, jak to řešíme s autem. Konkrétně tady na Kanárech jsme si půjčili auto na celou dobu, na 11 dní, protože jsme měli v plánu jezdit každý druhý den na výlet. To půjčení nás vyšlo zhruba 500 na den, včetně pojištění. Tady na Kanárech je super, že jsou kvalitní cesty, v podstatě okolo celého ostrova vede dálnice a z jednoho konce na druhý se dostanete v podstatě za hodinu a něco. Cesty jsou tady fakt super, neplatí se žádný dálniční známky a doprava je tady velice plynulá. To je z našeho kanárského dobrodružství všechno. Víc jsme toho za 11 dnů bohužel nestihli. Samozřejmě nejsou to všechny místa, které se tady dají navštívit. Budeme rádi, když svoje tipy dáte do komentářů, pokud jsme zapomněli na něco opravdu důležitého. Těším se na vás u dalšího dílu. Ahoj!